Vždycky mi to vyhodí. Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa, já mám zase lagy. A dneska to bude ze hry Minecraft a jsem tady zase s Matyou 705. Čus. A dneska se pustíme do storage, takže čestkárny. Nebo takových těch blbostí. No a já bych víš co udělal? A tamhle nějaký cápek. Tamhle nějaký... Tamhle. Já bych jsem udělal jednu věc, hele. Já bych jsem už udělal i víc sandstone. Takže lopatu a pojď za mnou. Prosím, tykom bude střih, já si udělám ty FPS zase. Takže už jsme zpátky po střihu a já jsem si teda přenastavil ty FPS. A já mezi tím těžím písek. Jo, mezi tím těží písek na Ale na Rexy, No. nechtěl bys si mít pomoc s tím pískem? OK. Pohodě. Jenom nevím, tam má někdo úplně. Počkej, jak on... No tak půjdu za tebou. Hele, anebo já jsem tady našel. Hej, kde seš? Ty jsi tam nahoře na TT? Ne, počkej, já tady jenom něco musím dělat. Tady jsem jednou zkoušel hardcore, já jsem tady skákal s 2, teda s půlkou hápkem. Jo, to já mám teď. Tak se na mě portni. Počkej. Nebo ty na mě, ale nesmíš se hejbat. OK. Já to už mám. Ježíš Maria! Nehýbej se. Ale já tady těžím ten písek. Já už to dělám takhle přepracovaný, víš co těžím. Hlavně neskákej. Já se na tebe chci portnout. Já jsem ti to... A teď už se fakt nebudu hejbat. Je to kurňa se. Kde mám ty moje věci? Kde jsou moje věci? Asi dole. No ale jste se nerespavili. Ne, nerespal. Já jsem dal lomeno back. No, back. Já to říkám jenom pro diváky takhle divně. Pozor. Teď budeš na jednom bloku. Proč tamhle vidím? Ne, to se mi jenom zdálo. Tak. A teď dolů. Moje věci. Yes. A sebral jsi nějaký písky? Tady ty? Už všechny pozbírávám. Jo, tak mi je potom dej, jo? Jo, já se portnu domů. Počkej. Já ještě budu těžit, já jsem ti dal lopatu a půjdeme těžit spolu ještě písek. Já mám lopatu. No tak pojď písek těžit. Takže tady prostě kopat do země, OK. No prostě takhle, jak já. Toto video vyjde ještě co je dneska? Jo a A tady ten ve čtvrtek. dneska je čtvrtek. Takže tohle video vyjde ve čtvrtek. Ne, v pátek. Možná v Když pátek. Jestli se mi to nebude už chtít stříhat. Nebo jestli to bude jako minulé video 28 minut a já se to pak sestříhal na 5,5. Přesně 5. 5,55. Přesně. 5:30 to bylo. Jo, já mám za to, že mám 5,30, 5,55, ale to už je jedno. Kam já jsem se tady totálně děka prokopala, nevím ani kam. Už jsem doma. Jo, tak teď mi dej písky. Jestli umíš, tak už ty vyhlazený.
Já ti dám všechny, který jsem udělal. Plup. Plup. Lidi, Matějus 05 už musí končit. Takže zítra v pátek vyjde tohle video a pozítří v sobotu vyjde, jak ustavíme konečně tu čestkárnu. Takže já se s váma prozatím loučím a čahoj. Čus.